Something about the way you move makes me wanna feel your groove. Something about the way you dress, baby, got me feeling like a mess, baby. We should still have fun, go we say we don't, 'cause I just wanna get down with you. Je to tady, vyrážíme na měsíčin dovču. Honza to kontroluje kolem baráku. Já si říkám Honze, že trošku přituhlo, jenom jestli nám nemám vzít do auta už mikčit třeba, že budeme vystupovat na pumpě. Tak ještě vezmu. Už jsme na cestě, vyrazili jsme teda směr Plzeň, to nám trvalo asi hoďku a půl. Cestu jsme si nedávali žádnou pauzu a teďko jsme si řekli, že se dáme až na Rozvadově jako u Mekáče, že to bude takový oběd. My jsme si s Honzou dali rohlíky na mazance Šunko a Monička si dala suchý rohlík a Minka zatím nic nechtěla a teďko holky jsou vzhůru celou dobu, což je úplně ideální stav, že kdyby vydrželi teďko do Mekáče, tam jsme si dali jako ten oběd a pak by spinkali třeba 2 hoďky po a, tak prostě by to byla úplně cesta snů. Gabinka už říká, že má hlad, tak Gabinko, budeme tam asi za 20 minut, to je dlouhý jako jeden díl patroly, Gaby. Tak takhle to dojedem a už tam budem, jo? Už to holky moc nebaví teďko po těch 2 hoďkách, že Monička trochu vláče a Gabinka to je jako v pohodě, ale už taky to nebaví, no. Jsme tady. Tohle hotel Tycho. Dojeli jsme do Rakouska, check-in máme za náma a jdeme se podívat, kde máme pokoj. A pak možná stihneme i bazén, sice teda pršelo, je jako zima, ale... Tak si prosím tohle. Ale víte co, musíme toho využít, když už jsme tady v hotelu. A pak půjdeme na večeři. Tohle je náš pokojík, tady máme přistýlku. To je v takové první místnosti. Tady se jde dál, velká koupelna. Takhle. Ještě dál, tady je ložnice. Jsme zabydlení a Honzík vymyslel, že půjdeme do lobby si dát nějaký drink a pak na večeři. Honza šel teďko zaparkovat auto a my jdeme s mamičkou do toho lobby. Tam jdeme k výtahu, jo? Pojď. Jo, tam je výtah, pojď. Ruku. Prosím. Tam bylo. Holky dostali tady občerstvení zadarmo žížaly, to je úplně boží nápad, teda v restauraci. A chipsy jsme dostali. A ještě se nám taky stala super věc, já jsem si objednal německy pivo, protože paní řekla, že neumí anglicky, tak jsem si rozpomenul na moji němčinu a řekl jsem Ein Bier für mich. A fear znamená pro mě a paní mi přinesla fear jako 4 piva, což je německy 4. Takže moje němčina asi není úplně skvělá. Tak jsem si vzal 2, protože mi bylo líto, ale pochopila to. A že jí to nenapadlo, víš? No bylo to zvláštní, když přede mě dává ty 4 piva. Jo. Já, mně se líbí ta pohádka, tak to dlouhá tomšucha, to jak posloucháme. To je hezká. Co mi líbí tady ty jakoby CD, co to je? Takový jako i herecký, víš, že tam třeba mluví ta Maciuchová a nějaký dobrý herci tam mluví a je to takový pěkný příběh. No je tam Hádek. Jo. No a pak je tam ten, co komentuje prostřeno, Vondra. Vidra. Ukazovala starý design. Ještě ne. Moňo, Gábě, ty sedíš na mý židli? Já jsem si dala tady to sladký, jabka s nějakýma palačinky s omáčkama. Honzík má žebra. Honzík si tam takový za kytkou a holky řízek s hranolkama. Po večeři jsme se ještě zastavili tady kouknout na lanovky. Ty už teda teďko nejezdí pro veřejnost, ale
jezdí tady nějak dokola, se je nahoře třeba nějaká party nebo něco, nebo nějaký firemní večírek. To tady bylo takhle loni a holkám se to líbí, jenom takhle koukat, že to jezdí. Čau holky, jaká byla snídaně? Boží, já jsem ty palačinky s jabkama. Jak se vám líbí výhled na hory? Tam? Na druhou stranu? Gábi, co piješ? A z čeho jsme ho udělali? Oho. A Moňo, ty piješ co? Vodu. A máma pije co? Druhý kapučino. A co piješ ty? A já mám taky kapučino. Z horských hrnečků. Cože? Máme po snídani zbaleno, čau pokojíčku. Pápa. Pápa, zase za rok. Tady se docela nerad. Já taky. Tady to mám rád. A jdeme k autu. Je Moňa v zákupu. Jo, jde spokojený. Pojď Moňu, jedem. A teďko jsme tady byli teda jenom na jednu noc, ale říkáme si, že na příští rok určitě aspoň na ty dvě noci, ať stihneme vyjet lanovku a užít si tady jako jeden v Rakousku. Protože loni jsme tady byli asi 4 dny a bylo to úplně super, no. A máme u toho přímo. Hele, nádherný, tak jsme to hned našli, je to fakt kousek od centra. Wow, holky, houpací to. Houpací sedačka je tady. Jsme na gardě, super! Ten přejezd dneska byl v pohodě, asi 3¾ hoďky. Jeli jsme 2 hoďky, pak pauza, dali jsme si oběd a pak holky spaly, takže úžasn. A vypadá to tady ještě mnohem líp než na fotkách. Úplně nádherný areál. Spousta sezení, grill, lehátka, hřiště pro děti, trampolína. Úplně pecka prostě. Honza teďko se šel zeptat, jak se můžeme ubytovat. Takhle to tady vypadá ten areál. Hele, tady máme ubytko. Tamhle máme autíčko a jdeme se projít po tom areálu. Tady máme takhle sezení. Je nádhera. Spousta jako trávy, lehátek, výhled na hory, tak úplně nějaká fotomontáž. Tamhle je grill. Trampoška, hřiště. Boží, boží, boží. My jsme se ubytovali, vyndali jsme tašky a pak holky se strašně chtěly jít zaplavat do jezera. Tak i když byl večer, tak jsme šli, aby jsme jim udělali radost. Vykoupali jsme se v gardě a teďko jsme na večeři. Ještě jsme vlastně předtím šli na zmrzku. Je tady teda celá hospoda plná, takže čekali jsme asi 3¼ hoďky na objednání a teďko čekáme už docela dlouho na jídlo, ale máme pohodu. Hopla, Nazarek. Opatrně. No, tak jo, teď už jo. Dobrý ráno. Tak holky stávaly dneska až ve 9:45, protože jsme včera šli spát všichni asi o půlnoci, že jsme byli dlouho v restauraci. A teďko jsme se zbudili, on zase jde zaběhat a my jdeme s holkama na nějaký nákup se projít. A tady mají banány, ovoce, broskve. Už jsme zpátky z nákupu,
Máme tady nějaký šunky si dáme, pečivo, tady dělám vajíčka. Tady máme, vám ukážu, co jsme koupili. Tady nějaký jogurty, sýr, šunky, vajíčka, pančetu, meloun a nějaký ovoce, zeleninu a mlíčko. Právě je 2:30 a vyrážíme na náš první cyklový let na kole. Jedeme úplně na nejvyšší vrcholek na Pregasínu. Kam jezdíme vždycky tady první den, že to je takový jako těžký výšlap. A jsem zvědavá, jak to tam Honza zvládne, protože potáhne tu Gabinku celou dobu na tyči. A i Gabi, jak tam jako pojede, že tam je taková kamenitá cesta, ale snad to půjde. Honza zapojuje kolo, takhle Gabinku dává na tu tyč, ale ta tyč se dá vohnout a připevně zase k Honzovo kolu, že když tam bude nějaká rovinka, že může Gabi jet i chvíli sama. Kdo se těší na kolo? Já. To dám Honzovi vodu ještě. Pán nám tady ráno posekal zahradu, tak to je super, protože včera tady byl takový ten jetel, na co lítají vosy. A dneska takhle nádherně. Holky už sedí. Tak co Honzi, jde ti to? Těšíš se? Nejseš i nervózní, jak celou tu techniku takhle zařizuješ ty, že jestli to půjde a tak. Takže jsme to otestovali doma, tak to bylo. Tamhle nahoru jedeme. To celý musíme vyšlápnout, jo? Máme první pauzu, bylo to teda jako masakr vyšlapnout ten velký kopec, já jsem dneska fakt nemohla. A jsou tu nádherný výhledy, holkám jsme objednali toast, my sobě kolu a pojedem dál. Tamhle vzadu, když vidíte to městečko, tak ještě vpravo za ním bydlíme, úplně dálka odsud. A šlapeme pořád do kopce. Už jsou asi 4 odpoledne a je to pěkně náročen. A zase máme zážitek. Teď jsme přijeli tady k Madoně a přejeme si různý přání. Máme nádherný výhled. Od Madony jsme šlapali nahoru ještě asi hodinu a pak jsme konečně dorazili do cíle. Tak co holky, je to tady dobrý? Parádní úplně, to je za odměnu. Co nám neseš? Hele, odnesu vám jedno paníny bolognese, paníny kapréze. Já jsem si dala salát s tuňákem. Tyjo. Chtěli jsme původně teda špagety, protože tady mají nejlepší špagety, ale vyrazili jsme později a kuchyně zavřená, ale nevadí nám to, protože jsme tady měsíc, že jo, se tam ještě podíváme. A tam jsme objevili, že tam mají bazén, co jsme nikdy dřív neviděli a prý ho můžeme i použít, takže jako bohužel nemáme plavky, ale kdybychom sem ještě jeli, tak prostě vyrazíme dřív a můžeme. No jasně. A hlavně hrozně milá obsluha, že prostě pán na nás úplně, jo, tamhle je bazén, free to use, klidně ho použijte, prostě pohoda. Ne, holky, tady máte vy takovejhle sandwich. S rajčátkama, chcete? Chcete to rozpůlit? A s takovýmhle pestem, to miluje táta. A já jenom nemám ráda s pestem. Tak s pestem můžu dát na stranu. A chcete s rajčátkama to rozpůlit, tu housku? Nakonec jsme se v tom bazénu přece jenom vykoupali, když jsme neměli plavky, tak jsme to nějak zvládli. A potom jsme vyrazili dolů z kopce a sjíždí se to asi fakt 30 minut, taková jako dlouhá trasa, kterou jsme vyšlápli za 4 hodiny, tak to si jede prostě za 30 minut dolů. A naštěstí nebyl ani jeden pád tady na těch kamíncích. Dorazili jsme domů až asi v 7 nebo v 8. Ještě jsme jeli domů takovýmhle krásným městem.
To se jmenuje Riva del Garda, je to nádherný, je tam spousta kaváren a restaurací. A doma jsme se jenom převlíkli, šli jsme ještě na zmrzku. Jasně. Je dobrá. Chceš taky ochutnat? Tohle je holek oblíbený místečko, když jí zmrzli. No, vždycky si vedle sebe takhle sednou na chodník a sedí tam jak dva skřítci. A pak jsme si objednali ještě pizzu a vzali jsme si jenom takhle na lavičku. Koukali jsme přitom na gardu. Byla to pohoda, než jít někam do restaurace. Tady nějaký mazlení. Yeah. Co jsi mi řekla, Gabinko? Mám to ráda. Dobře to okej. Řekla si maminko, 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 maminko. Jo. Jsi taky nejlepší dcerůnka i s Moňou ze všech dcer. Dobrý ráno, dneska tady máme pondělí a vyrazili jsme hned ráno s holkama na hřiště. Mají tady takovouhle krásnou pirátskou loď, že to je úplně i pro ty nejmenší, což je super, protože někdy chodím na hřiště, kde se třeba bojím o Moničku, ale tady i na tohle malý krásně vyleze a mají tady takovou malou klouzačku. A pak půjdeme na nákup. Boží hřiště, hele. Tam je nějaká větší prolizačka, jedny houpačky, tady je ta pirátská loď. A tady jsou dvě tyhle ty dětské houpačky, co se moc nikde nevidí, že by měly dvě. Tak co jsi nám dneska koupila za snídani? Z lokálních italských potravin. Pečivo, šunky, to je nejlepší. A Honzovi croissant, ale měli tam takovýhle jakoby po jednom zabalený croissant. A jaký byl Honzi? Dobrý, jo. Jako takový středně dobrý bych řekl. Není úplně jakoby super francouzský pečivo, ale byl moc dobrý. A byl plněnej marmoškou. Já jsem si dal housku na slanu a teď si dám ještě housku s marmoškou. Je to ten croissant? My jsme si dali snídani všichni a Honzík odjel surfovat a teďko tam jsme se vypravili s holkama a jdeme se na něj koukat. Holky mají surfařský trika. Tak jste si pohráli hezky. Chceš do kočárku, Gabi, chceš taky? Holčičky jsem nasadila takhle v obě do kočárku. Mají lízátko, co jsem jim koupila ráno po nákupu. Se mohli něco vybrat a razíme. Ježiš, to je nádhera tady. Tamhle se jdeme projít a až někde vzadu je to... Koho vidíš? Husu, no jo. Ty labu. Tak to je surfař a někde tady bude i náš Honza, táta. Že jo, holčičky? Tak jsme sem došli, tady vidím naše auto. Takže kluci, Honzík s Honzy bráchou, budu někde tam asi. Tak se jdem podívat. Tak tady s holkama sedíme, vyhlížíme, ale vůbec ho nevidíme. Tady je takový tisíce fakt třeba a fakt nevím, kde Honza je. Byl to masakr. Tady mám borvaný kolena. No. Ty kolena jsou super. Jdeme ze surfování, Monička mi usíná za krkem. A Gabinka usla v kočárku teď, tak jsem zvědavá, jak dojdem domů. Dobré ráno. Dneska tady máme zataženo, je úterý. A v noci byly hrozný bouřky a tak jako fakt je hnusně zataženo. Ale vůbec mi to nevadí, jak jsme tady dlouho, tak si říkám, že prostě času dost bude na hezký počasí. A teďko tady dělám palačinky. Mám dobrou zprávu pro holky. Tady máme Nutellu džem.
A Honza má nějakou dobrou zprávu. Domluvil jsem se se strejdou Davidem, že po snídani můžeme jít a půjčit si... Surf. A já čeho chtěl pomáhnout, já těším. A Gabi si to vyzkouší, když bude chtít i Moňa. Kdo se těší? Já rozumím. Honza šel ven pracovat, ještě tam má nějaký kol. Holky ho tady vyhlížej a pak se oblíkneme a půjdeme zkusit surf. Gabinka jde poprvý na paddleboard. Na surf teda. Na paddleboardu už jsme byli, ale dáme tam pak plachtu a Gabinka bude zkoušet surfování. Gabi, super! Hele, Gabinka jde na břeh, ty jo! Super! Gabi, já to vidím, jak to je těžký, ale krásně to zvládáš. Monička to taky musí hned vyzkoušet a dej to taky. Ty jo! A jakože tu špičku můžeš dát až na mělčinu, víš? My jsme byli ráno na pláži, tam Honza učil holky surfovat a já jsem se tam tak jenom opalovala a zaplavala jsem si. Pak jsme šli na oběd na pizzu a Honza teďko odjel surfovat, protože první týden tady na Gardě, tady v tom samém městě i Honzův brácha a ten rád surfuje, takže takhle šli spolu. A holčičky si zdřímly na pokoji a já jsem tady teďko na balkoně a mám taky pohodu, dám si kafíčko. A říkala jsem si, že ukončím tady ten vlog. Došlo mi, že jsem asi neudělala v tomhle vlogu room tour, takže to bude v dalším videu, se můžete těšit, jak to tady vypadá celý ten areál i ubytování. Tak vedle tady mám teď výhled z balkónu. A jenom vám chci říct, že zatím to teda beru jako prostě normální dovču, jako kdyby jsme tady byli týden, že mi to nepřijde nějaký jako... že bychom se přestěhovali na delší dobu, ale říkám si, že až tady budeme díl a ještě to tady tak jakoby víc poznáme a nějak se jako tady chytneme takovou úplně total dovolenkovou náladu, tak si myslím, že to bude zase jiný než ty týden dovolen. A zatím je to super třeba i v té změně režimu, že holčičky doma chodí spát kolem 8 a tady klidně v 11, že prostě jsme s nima dodlouho venku a zase i o to díl vstávají, že fakt se to jako šouplo. Doma prostě vstávají kolem 6, 6.30 a tady klidně jako před 8, takže to je fajn i v tomhle. A já vám strašně moc děkuju taky za komentáře u minulého videa, jak jsem vám psala, že mám tu krizi. Tak jste mě hezky povzbudili, že jste mi psali, že vás ty videa baví, ale že pochopíte, i kdybych se dala pauzu a tak. Ale to já zase jako... Předtím jsem to i cítila, že bych si dala pauzu, ale říkám si, že já to mám tak ráda, že by mi to strašně chybělo se tady takhle vykecat. Teďko neplánuju skončit, děkuju moc, že koukáte a budu se na vás těšit u dalšího videa. Pa, pa.